Mám pro vás vychytávku, jak vydržet na válcích. Mám tady takovou podložku, na kterou takhle hezky vidím. A podle ní jezdím. No a to je normálně po silnici v pravém pruhu. Někdo mi tam překáží, tak ho objedu, zařadím a jedu. Když mě silnice nebaví, vezmu to tady na štěrkovku, Karluče uvedu po trávě, no a takhle si jezdím. Jako je to trošku kravina, ale když se budete třeba u toho válcování dívat na televizi, jo, tak ta nervosvalová koordinace není moc aktivní a přínos toho tréninku je výrazně nižší. Takže sdělení tohoto videa je, když trénujete, soustřeďte se jen na trénink a nedělejte u toho nic jiného. Mě ta silnice moc nebaví, radši mám enduro, tam mi začíná RZ, jdu na to, čau.